Sobota 25. června se nesla v Příbrami v duchu slavnostním. V klidové zóně obora se konaly v tento den první městské slavnosti, které byly určeny pro širokou veřejnost. Po farmářských trzích a korzu obora to byla další akce, pořádaná městem Příbram, hlavně pro příbramáky. Celé akci ovšem předcházela vodní fontána, kterou dobrovolní hasiči z okrsku 1 předvedli pro přítomné diváky už v pátek večer. Městské slavnosti byly spojeny s oslavou 125. výročí založení sboru dobrovolných hasičů v Příbrami a na Březových horách. Už v 8 hodin a 30 minut vyšel průvod v čele se starostou města Příbrami Josefem Řihákem z Březohorského náměstí a směřoval přes náměstí 17. listopadu až na oboru. Za kočárem s koňmi šli v průvodu zástupci hasičských jednotek z našeho města, ale i okolních obcí. Celý průvod dorazil na oboru kolem 10. hodiny. Tady pak začala slavnostní část dne. A nyní já si dovolím oficiálně zahájit naše první příbramské městské slavnosti a poděkovat všem organizátorům za to, jakým způsobem tyto slavnosti připravili, protože se sami během tohoto dne přesvědčíte, že určitě nám bude přát počasí i dobrá nálada. Pane starosto, 25. června v 9:30 odpoledne začaly první městské slavnosti ve městě Příbrami, ale jen předcházel slavnostní průvod z Březových hor. Tak slavnosti začaly v pátek v 8 hodin, když tady byl na oboře koncert a večer tady byla fontána, kterou dělali hasiči. Ano, my slavíme vlastně dvě takové velké události v městě Příbram na prvních příbramských městských slavnostech. Ta první událost je to, že hasiči, dobrovolní hasiči z Březových hor a z Příbramy 1 slaví 125. výročí. A ta druhá oslava je, že se blíží konec školního roku a tato slavnost je i koncipována sami tady vidíme pro malé děti nebo pro děti, pro naši mládež. A chceme jim popřát hezký prázdniny a po prázdninách se zase tady všichni sejdeme, protože jim začne nový školní rok. Takže to jsou takový ten základ těm slavnostem.
Já bych chtěl ještě říct, že ráno, když jsem stával před 6 hodinou, tak mě přišla SMS-ka jako předsedy bezpečnostní rady, že hoří u masokombinátu. Takže hasiči, kteří tady do noci, pomalu do půlnoci uklízeli po fontáně včera, tak dneska po 5. hodině už vyjížděli k případu a pak čerství přišli sem. Takže já si myslím, tady je vidět to jejich odhodlání, to nadšení a podotýkám, jsou to dobrovolní hasiči. Takže snad nám vyjde počasí a ty slavnosti první městský se nám podaří a uvidím tady spoustu úsměvů u malých dětí. Městské slavnosti jsou samozřejmě slavnostní událostí i pro místní dobrovolné hasiče. Ano, my jsme to spojili právě s městskými oslavami, když ty výročí máme až v září a v říjnu, ty sbory, ale spojili jsme to s městskými oslavami, chtěli jsme podpořit tuto akci, která je vlastně první, poprvé se dělají městské oslavy a myslím si, že se to velice povedlo. Přijelo nám 20 praporů, které jsme tady slavnostně dekorovali, nebo pan starosta je tady slavnostně dekoroval, měli jsme nějaké vyznamenání při této významné příležitosti. Takže si myslím, že se ty oslavy velice, ten ceremoniál se nám velice povedl, no a bude to teď pokračovat celý den, budeme vozit na člunu, máme tady připravené nějaké ukázky, takže si myslím, že to bude velice krásný den. Oslavám samozřejmě předcházela i fontána, kterou hasiči připravili právě na Dolní Oboře. Ano, tato fontána byla zase na žádost oslav města Příbrami. Tuto fontánu dělali hasiči z okrsku číslo 1, který se zúčastnili ve večerních hodinách, to znamená fontána tady pro veřejnost. Bylo to s hasičskýma proudama a se stříkačkama, kde bych chtěl těm hasičům, kteří tuto fontánu dělali, bych jim chtěl veřejně jako poděkovat. Ale slavnosti nebyly připraveny pouze pro dospělé, ale i pro děti. Ty si mohli vyzkoušet zatloukání hřebíku ostřím sekery, rytířský souboj, svést se na člunu, pomalovat si obličej a mnoho dalších aktivit a her. Během dne se střídalo několik představení, kdy vystoupili fakíři, šermíři, loutkoherci a samozřejmě i hasiči. Své stánky tady měly městská policie a příbramské divadlo. Slavností se zúčastnili stovky obyvatel Příbramy, ale i širokého okolí. Vítám vás všechny na této v roce 1990 obnovené tradiční hornické slavnosti. Jak jsme již několikrát v našich předchozích reportážích zmínili, o tomto víkendu se konala v našem městě Prokopská pouť. I v neděli v ranních hodinách vyšel průvod městem, ale tentokrát šli zástupci města v čele se starostou Josefem Řihákem, zástupci hasičů, horníků a hutníků, baráčníků, ale i příbramské a rožmitalské majoretky z klidové zóny Obora na Březové hory, kde se Prokopská pouť každým rokem koná. Celý průvod se v polovině cesty občerstvil pivem v restauraci na náměstí 17. listopadu. Poté pokračoval na již zmíněné Březové hory, kde celý průvod pozdravil u prokopského kostelíka pravoslavný kněz. Popřát všechno nejlepší vašim rodinám, vašim dětem. Popřát všechno nejlepší tomuto městu Příbram. Poté již následovala zábava a celý den se hlavně děti mohly bavit na atrakcích a dospělí si koupit maličkost u velkého množství stánků. Na Prokopské pouti nechyběla ani hudba a dobré občerstvení. V sobotu 25. června dopoledne se sjeli do obce Dubno příznivci babet, javet, stadionu a jiných mopedů. Moped tým Piráti Krajnic právě zde zorganizovali první ročník spanilé jízdy. Té hned po ránu předcházela soutěž ve sprintech. Trať byla vytýčena na bývalé a dnes slepé silnici z Dubna na Skalku. Závodníci byli rozděleni na několik skupin podle váhy, pohlaví, věku a vzdálenosti bydliště. V těchto kategoriích byly také vyhlášeny výsledky. Organizátora akce jsme se zeptali, kde vznikla myšlenka uspořádat spanilou jízdu. Tato akce vznikla asi tak, že my jezdíme na akce našich kolegů žebráckých a tak jsme si řekli, že musíme udělat akci my, taky pro ně. To je Příbramy, nebo respektive na Dubně zde první akce? Je to první ročník, řekněme skoro nultej, zkusíme to a vidím, že se nás snad 100 sejde, tak to bude výborný. Pane Chmelaři, vy jako místostarosta obce Dubno, jak podporuje vaše obec tento závod první v historii?
Tak my jsme dostali žádost od organizátorů a v podstatě celé, všichni zastupitelé byli pro, takže my takovéto akce vítáme a jsme rádi, že se v Dubni něco koná. Ten rychlostní závod se jede dokonce o pohár starosty obce, takže máme připraveny pro vítěze ceny. Dobrý den, pane Hanáček, jak se k tomu přišel? No tak to je vzpomínka na dávný časy, když v 15. jsem jezdíval na mopedu a to bylo velmi krásné. No a teď si to vracím a myslím si někdy, že je to podobné, no akorát ty roky jsou jinde. No. Na spanilé jízdě byli i účastníci z Německa a těch jsme se zeptali, na jakých motorkách přijeli a na jakých motorkách budou závodit. Wie Motorrad wie Sie haben? Eine Kawasaki 250 Ninja R. Aber heute wie Maschine? Mit einer Stadion. Ja, war Stadion 11. Und Sie? Ja, war Stadion 11. Pravé poledne, tedy ve 12 hodin, odstartovala spanilá jízda. Desítky mopedistů se vydali na cestu kolem Příbrami. Po trase je čekalo několik zastávek s občerstvením a neminula spanilá jízda ani příbramské slavnosti na hořejší oboře. Největší obavy měli jezdci z kopce z Dubna do Příbramy. Nicméně i tento problém zvládli jezdci na výbornou. Já jsem prezident žebrářského spolku mopedistů a jsem z královského města Žebrák. Takhle. Je nás, řeknu, asi 50 v klubu a ve spolku teda, ne z klubu, ale ve spolku. Jaké tam máte akce? Akce. Hlavní akci máme spanilou jízdu žebráků. Už jsme měli 11. ročník a udělali jsme veliký rekord přes 550 mopedistů. Celkem 98 účastníků si celý den velmi užilo. Pane profesore, každým rokem, vždycky v červnu, pořádá Střední průmyslová škola v Příbrami zajímavou soutěž pro stavaře. Konala se i letos. No, to máte pravdu. Já hlavně se koná vždycky v tom konečném období, vlastně červnovém, protože žáci dodělávají ročníkový projekt a součástí toho ročníkového projektu je vyhotovit model rodinného domku, čili jakýsi ten výstup té své ročníkové práce. Kolik času mají studenti na to, aby zhotovili domek? No, to se také jednoduše nedá říct, protože je to vždycky na závěr, čili oni mají takovéto období zhruba dvouměsíční, kdy absolvují mezi tím i praxe na jednotlivých stavbách, takže dá se říct, že je to takovýto závěrečné období školní roku. Jaký studenti z jakého ročníku pracovali na domcích? Byl to třetí ročník, je to takový už tradiční, protože tam už se považuje to, že mají znalosti z předchozích dvou let a mohu říci, že se s tím zase vypořádali celkem slušně jako v těch předchozích ročnících. Kolik domků se sešlo na letošní výstavě? Tak abych pravdu řekl, tak jste mi trošku nachytala, ale je to vlastně asi 28. Letošní výsledky byly překvapivé, protože první tři domky zhotovily dívky. My stavaři trošku posuzujeme i na hledisko, to znamená, jak se vypořádali s tou technickou stránkou, ale i tohle to bylo opravdu splněné a myslím si, že jsem tam opravdu šikovná děvčata, ale tím nechci znevažovat vůbec chlapecký výkon. Teda jako jo. Ale beru to tak, jako že opravdu potvrdili asi takový ten svůj standard, který vyloženě vytvářeli během toho školního roku v té projektové dokumentaci. Markéto, ty jsi získala třetí místo ve stavbě domku v uvozovkách. Jak dlouho jsi na něm pracovala? Od poloviny května a trvalo mi to až do konce toho června. Už jsem to měla tak týden předem hotový. Pomáhal ti někdo? Můj přítel. Bylo to hodně práce, nebo kde jsi vzala vůbec inspiraci, nápad? Inspiraci jsem dostala jakoby vodně a od modelu, co jsem viděla z minulého roku. A práce tedy byla hlavně jako se s tím pytlat, jako, že to bylo hodně náročný na tu práci, protože ne vždycky se to dařilo tak, jak jsem chtěla. Pavlo, ty jsi získala druhé místo ve stavbě domku. Jak dlouho jsi na domku pracovala ty? No, necelý týden. Kde jsi vzala inspiraci a pomáhal ti někdo? Pomáhal mi tatínek a vlastně on měl jako nápady třeba na něco. Co bylo u té stavby domku úplně nejtěžší? No, takový ty malý drobnosti, třeba ty okna tam nalepit, takový ty malý drobnosti, no. Nejkrásnější domek postavila Daniela Kortusová ze třetího ročníku. Jak dlouho ty jsi pracovala na svém domku? Přibližně 5 dnů. Pomáhal ti někdo? Ano, strýček. Strýček, a kde jsi vzala inspiraci? U strýčka? Ano, u strýčka, my máme vláčky doma. Chtěla by si se studium stavitelství věnovat i dál? Ano, určitě. Pane řediteli, vy sám vidíte domky, jak dopadla soutěž, jak jste spokojen s úrovní? Tak já jsem spokojený, tu soutěž sleduji samozřejmě každoročně
a myslím si, že ta úroveň je stabilně dobrá, má to, řekl bych, lehce vzrůstající tendenci. Překvapeně samozřejmě vítězství těch děvčat, ale myslím, že to je obecně dáno ženskou pečlivostí a důsledností. Jinak ty modely jsou velmi zajímavé, je vidět, že prostě ty žáci se tam prezentují nejenom po té stránce vizuální, ale samozřejmě nám dokreslují ten obrázek o sobě samém. Vy samotný byste si vybral tady nějaký projekt, podle kterého byste si nechal postavit svůj dům? Tak myslím si, že ne, že třeba úplně celý, ale některé prvky, některé nápady se určitě dají zrealizovat a určitě bych se tady našel. Pane řediteli, vy jste zmínil, že vítězství mají tři děvčata z třetího ročníku. To vás určitě překvapilo. No to mě překvapilo, ale jak už jsem řekl, je to asi dano to, že vlastně ten model v sobě představuje nejenom ten nápad, ale i vlastní provedení. To zná leckdy, může být nápad dobrý, ale to provedení se pak nepodaří. U těch děvčat se naplnilo oboje. To zná jak pěkný nápad, tak i to precizní provedení. Pane řediteli, půjdeme teď dál od soutěže. V nedávné době tady skončily, stejně jako na jiných středních školách v České republice, maturitní zkoušky a písemné maturitní zkoušky. Co vy sám říkáte na maturitu, která proběhla v tomto roce, tedy státní maturita? Tak státní maturita sama osobně není špatným nápadem. To provedení, které ovšem bylo v tomto roce, je naprosto katastrofální z hlediska nákladů, organizace a nárůstu byrokracie a administrativy. Když bych to posoudil z naší školy, tak naše škola byla velmi úspěšná, možná úspěšnější než řada gymnázií, protože nám vlastně neuspěli 4 žáci ze 146 maturujících. Takže to si myslím, že pro nás není jakoby žádný takový negativní vliv z té zkoušky. Na druhou stranu, když slyším pana ministra, kdy říká, že výsledkem je, že zjistili, že nejslabší výsledky jsou na učilištích, potom na odborných školách a nejlépe na gymnázích, tak to si myslím, že toto zjištění mohl říct každý učitel, který dlouhodobě na středních školách působí. Takže já si myslím, že určitě nějaká státní část nebo státní garance ukončení studia je dobrá myšlenka, ovšem musí k tomu také pokračovat nějaká optimalizace školství. Musíme si říct, kolik vlastně těch maturitních míst chceme, jestli chceme mít 50% studentů na gymnáziích, nebo jestli teda taky požadujeme nějaké technické obory, jestli teda tato země se bude živit jako průmyslová tradiční země, anebo jestli teda budeme už jenom humanitně zaměřenou zemí. Tak to je celá řada otázek, které se musí, si myslím, odpovědět dřív, než se stanoví nějaký nový model státních maturit. A 800 milionů, co to stálo, si myslím, že v této době jsou naprosto vyhozené peníze, zvlášť v době, kdy školy nebudou mít na světla. Pane řediteli, v Příbramském divadle končí 52. sezóna. Jak byste celou tuto sezónu zhodnotil? No tak já si myslím, že ta sezóna byla divácky velmi úspěšná. Já si myslím, že my jsme taky spokojeni. Přibylo nám předplatitelů, řádově asi o 130, už jich máme 832. Návštěvnost naše divadla, naše divadelní kusy není menší, naopak bych řekl, že je větší, jezdíme čím dál tím víc, takže já si myslím, že můžeme být spokojeni všichni, doufám i diváci. Existuje nějaké představení, které opravdu máte velmi rád a na které byste diváky v září pozval? Je, tak to se říká strašně těžce, protože já musím mít rád všechny představení, já mám všechny představení rád, ale je pravda, že pro mě takovým bonbonkem, i když nevím, jestli všichni to vezmou, je třeba Ach, ta něha našich dám, což je představení na malé scéně, je to opravdu černá komedie, je to takové představení trošičku hraniční, ale mně se strašně líbí a pokud ho člověk nebere samozřejmě vážně, tak se velmi, velmi baví. Musíme divákům připomenout, že v divadle Antonína Dvořáka se nehraje pouze jen divadlo, ale divadlo Antonína Dvořáka připravilo krásný den pro děti a samozřejmě připravilo i festival Antonína Dvořáka. No tak co se týká divadlo patří dětem, tak to byl 5. ročník, opravdu bylo tady 4261 registrovaných návštěvníků. Bylo to strašně hezký, vyšlo nám počasí, lidi byli příjemní, myslím si, že
No, my prostě v pondělí jsme se sešli hned po tom pátém ročníku a začali jsme připravovat ročník šestý, takže slibujeme, že pokud se nestane něco mimořádného, takže příští rok ve stejný čas se opět sejdeme a že to snad ještě bude hezčí nebo aspoň jiný, než to bylo letos. Co se týká festivalu Antonína Dvořáka, tak já nevím, jestli to bylo poprvé v historii, ale zřejmě po dlouhé době se nám tady podařilo zajistit mezinárodní účast. Já si myslím, že byla natolik vrcholová, že tady byla spousta nebo dost zahraničních diváků, kteří byli překvapeni tím, že tady třeba zpívá bariton z metropolitní opery, ale tady byli další úžasní interpreti, já nevím, pan Zvolánek, paní Kosinová, Olomoucký orchestr, tady byly úžasné věci a já jenom doufám, že se nám tu laťku, pokud se tomu dá říkat laťka, zatím jsme tak hodnocený nejen z Příbramy, ale i ze široké veřejnosti, která se začíná opravdu stahovat na ten festival hodnocení, že se nám to snad nějak podaří udržet a samozřejmě už letos, teda už jsme začali zase pracovat na tom 44. ročníku, protože ty smlouvy se dělají někdy rok, někdy i díl dopředu. Pane místostarosto, jak byste tuto sezónu zhodnotil? Já ji hodnotím velice kladně, velice dobře. My jsme tu včera měli den otevřených dveří jako zastupitelé města, takže jsme nás pan ředitel s paní Čiperovou provedli divadlem od sklepa až po střechu, všechno nám vysvětlili, jak to funguje, jak to tady chodí a potom jsme si chvíli sedli a povídali jsme si o těch úspěších, které má divadlo teď v posledních letech pod vedením pana Petra Bednáře a všichni jsme se shodli na tom, že nejenom ta minulá sezóna, ale všechny předtím byly vynikající a to divadlo odvádí obrovský kus práce. Dělá tady pro tu naši veřejnost hodně moc, co se týká kultury. Takže oni nedělají jenom divadlo, oni dělají třeba teď dělali ten dětský den, divadlo patří dětem a další pořádání třeba hudebního festivalu Antonína Dvořáka na obrovské úrovni, na vysoké úrovni. Takže já jim musím všem poděkovat celému souboru pod vedením pana Bednáře. Odvedli obrovský kus práce a chtěl bych jim popřát do té 53. sezóny hodně úspěchu, aby tak pokračovali. Od založení občanského sdružení Alka uplynulo 6 let. Toto sdružení je již 3 roky registrovaným poskytovatelem sociálních služeb v našem městě. V současné době jsou poskytovány 35 rodinám s handicapovanými lidmi ve věku od 1 roku do 30 let v Příbrami a okolí služby, které kombinují principy ucelené rehabilitace a sdílené péče. Hlavním cílem založení občanského sdružení Alka bylo zřízení denního stacionáře pro handicapované od 15 let věku. Ve čtvrtek 23. června došlo k slavnostnímu otevření denního stacionáře, a to za přítomnosti starosty města Příbramy doktora Josefa Řiháka a za účasti radní Středočeského kraje magistry Zuzany Jenčeštoklové. Všechny přítomné přivítala ředitelka občanského sdružení Alka magistra Šárka Hajková a my jsme se jich zeptali. Paní ředitelko, denní stacionář občanského sdružení Alka bude otevřen od 1. července. V jakém čase a už máte nějaké klienty, kteří mají zájem? Ano, stacionář bude fungovat každý den dopoledne, přibližně od 7:30 do 12 hodin a v tuto chvíli už evidujeme 7 zájemců o službu denní stacionář, takže naplněný určitě bude. 23. června došlo ke slavnostnímu otevření přestřihla se páska denního stacionáře. Kdo přijal pozvání? Pozvání přijala krajská radní pro sociální záležitosti paní Zuzana Jenčteklová. Pozvání přijal také starosta Příbramy pan doktor Řihák a zástupci nemocnice a spousta dalších lidí, které v tuto chvíli vůbec nezvládám jmenovat. Myslím si, že tady dneska bude opravdu velmi rušno. Jak dlouho usilovala Alko o to, aby vznikl právě zde denní stacionář? Stacionář byl takovým tím hlavním cílem a 3 roky trvala cesta ke stacionáři. V současné době kolik navštěvuje Alku klientů? V tuto chvíli máme 35 klientů plus další 4 čekatele na to, aby se stali klienty. Stacionář bude mít klientů 7, ale těch služeb samozřejmě poskytujeme víc. Jaké veškeré služby bude stacionář klientům nabízet?
Stacionář jednak samozřejmě zabezpečí to, že tady stráví čas v tu dobu, kdy se o ně budeme starat, ale budou samozřejmě navštěvovat i různé terapie, budou navštěvovat ergoterapii, fyzioterapii, bude tady probíhat sociální rehabilitace, to znamená nácviky soběstačnosti, budou využívat nácvikovou kuchyň. Takový ty schopnější klienti budou pomáhat těm méně schopným klientům v rámci nacvičování, budou moci využívat snuzelen a další aktivity. Bude toho opravdu hodně. Jak se město Příbram podílelo na vybudování denního stacionáře občanského sdružení Alka? To byla otázka pro starostu města Příbramy doktora Josefa Řiháka. Tak my se snažíme průběžně od té doby, co tady společnost Alka je, jim finančně přispívat jako město Příbram. Já bych chtěl říct, že společnost Alka tady je 6 let a při vzniku této společnosti takým jedním z hlavním cílem bylo právě vytvořit ten denní stacionář a to se jim dnešní den povedlo. Tak co mě zbývá jenom k tomu říct, že se klaním před těma, kteří to zařídili, protože ono sehnat dneska nějaký dotace, finanční příspěvky pro lidi, kteří to potřebují, pro ty zdravotně postižený, není jednoduchý, protože stát většinou omezuje tyto příspěvky, takže já si myslím, že je potřeba poděkovat Alce a těm lidem, kteří za ní stojí, protože to je obrovský kus práce a příbramským občanům to zcela určitě pomůže, protože to je služba, jejíž rozsah tady vždycky bude chybět. Základní umělecká škola na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka slaví letos 20 let od svého vzniku a žáci a učitelé této školy si připravili několik akcí. Pojďme si je, paní ředitelko, přiblížit. První akcí, kterou jsme připravili, byly společné koncerty našich a holandských žáků, které jsme zde přivítali už začátkem května. Byla to vcelku velkolepá akce, myslím, že se vydařila a jsme velmi rádi za to, že nás město podpořilo. Speciálně pan magister Jaroslav Kopecký nám byl velmi nakloněn a pomohl nám na to sehnat peníze. Jinak by se to ani nemohlo uskutečnit. Pak další akcí byla kapely a jejich koncert v junior klubu, kdy naši žáci mají už své vlastní kapely, kdy hrají, takže tam mohli prezentovat, co společně vytvářejí. A dalším koncertem byl výroční koncert v galerii Františka Drtikola, kde žáci předvedli hlavně klasickou hudbu bez dalšího ozvučení. A jednou z posledních, teďka nejaktuálnějších akcí byla zahradní slavnost. Zahradní slavnost základní umělecké školy na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka se koná vždy na zahradě, u vás u školy, ale letos to bylo ve velkém. Letos jsme využili pozvání, stejně jako loni, knihovny Jana Drdy, kdy po domluvě a velmi vstřícné spolupráci s paní Nadeždou Číškovou jsme mohli využít i prostor zahrad knihovny Jana Drdy a u nás, protože už byla tráva v pořádku, jsme mohli postavit altány a zprovoznit různé výtvarné dílny. Takže letos zazněla hudba z pódia a v podání našich žáků i učitelů a na naší zahradě si mohli děti vytvořit několik dárečků a různých předmětů, jak se jim zlíbilo. Teď se na 2 měsíce zavře výko klavíru, zavřou se všechny hudební nástroje do svých pouzder, nicméně od září se zase začne vyučovat na základní umělecké škole. Na co můžeme diváky už teď pozvat, aby se mohli těšit? My bychom rádi, kdyby naše velkolepé oslavy vygradovaly poslední akcí, na které nevystoupí žáci školy, ale pozvali jsme pro ně, aby se mohli pobavit a zase něco si vyrobit a prohlídnout školu. Divadlo Teatro Truhla, které přijede 16. září v pátek, a pak následuje prohlídka školy, bude to jakýsi den otevřených dveří, připravujeme výstavu archiválií a dalších různých historických fotografií nebo něčeho, co najdeme a budeme moct vystavit. A na závěr by od 7 hodin byl koncert kapely Madfinger, ve které vystupuje náš pan učitel a která by měla hrát právě zase na zahradách našich a knihovny Jana Drdy.
Tímto bych chtěla všechny moc srdečně pozvat, vím, že je to v září, ale 16. září si rezervujte, protože je to poslední den a poslední akce v rámci týdne krasohledění, které pořádáme společně s ostatními organizacemi města. My děkujeme za informace. Naschledanou. Děkuju, naschledanou a přeju všem hezké léto.